Zdravíme, unikátní sněžné vločky. A vítejte na mém kanále, kde se nepřirozeně na seru naděčím, na by ostatní lidi jenom mávli rukou. Můžete si všimnout, že já nepoužívám ten můj klasický nasranej hlas, a to je kvůli tomu, že možná je tady náštěva, možná se nechci vyřvat, když mám stream za hodinu a 15 minut. Ale bohužel je tady něco, co mě absolutně, absolutně nasralo. A je to, to když se určitá fráze, určité výrazy dostávají k nám ze Spojených států amerických. A možná si říkáte, Martine, you fucking hypocrite, nepoužíváš ty náhodou angličtinu a anglický fráze neustále, nejsi ty jak trochu pokrytec a samozřejmě. Jsem, jsem absolutní pokrytec, ale nemluvím přímo o tomhle. Nemluvím přímo o tom, když lidé vráží nějaký anglický slovíčka do české mluvy. Mluvím spíš o tom, když lidé začnou používat určité výrazy, které lidi v Americe používají blbě a začnou je používat blbě i v České republice. O jaký slovo mi konkrétně jde, je komunista. Tohle je určitý politologický slovíčkaření. Jde o to, že když my říkáme, že za komunismu, tak to říkáme víceméně blbě, protože komunismus je úplně jiný režim, než tady byl. A to, co tady bylo, byla forma socialistické diktatury nebo socialistické totality. To slovo je docela nahovno, proto se v mnoha případech pro to, co původně byl komunismus, teďka používá anarcho-komunismus a pro to, co je komunismus jako označovaný teďka, tak to by byla dřív teda socialistická diktatura. Co mě teda sere? Sere mě to, že lidi nazývají Bernieho Sandersa komunistou. A já to docela chápu, že to dělají ve Spojených státech, protože ty absolutně nemají představu totálně, co to je komunismus, co to je socialismus, co to je nějaký svobodný socialismus. Prostě máte v ohromný množství těchto těch různých socialismů a tak. A tak chápu, že oni to říkají blbě, protože nemají totálně kurva žádnou představu o tom, jak by komunismus vůbec vypadal. A tohle je přesně ta věc. Ve Spojených státech operují na dvou stranách. Jedna je republikánská strana, reprezentovaná červenou, a další je demokratická strana, reprezentovaná modrou. Kdybych měl jednoduše prezentovat filozofii těchto dvou stran, tak republikáni, ty prostě říkají, že kapitalismus je skvělý, s kapitalismem se dělali dělat velké věci, skvělé věci, a zároveň konzervatismus je skvělý a Ježíš je skvělý. Tohle je hodně velký zjednodušení, je to velký stereotyp, ale v podstatě je to teda tak nějak plus samozřejmě odchylky v rámci těch stran. Demokrati, ty zase říkají, že kapitalismus je skvělý, budeme dělat dál kapitalismus, ale zároveň existují nějaké sociální věci a sociální sračky, které by se měly řešit. Takže obě tyhle ty strany říkají hurá kapitalismu. Obě tyhle ty strany jsou pro velký podniky. Obě tyhle ty strany mají rádi korporace, obě tyhle ty strany jsou placené z velké části sponzorovaný korporacema. Já neříkám, že je to špatný, já jenom zdůraznuju, že v tomhle ohledu ty strany jsou si velice podobné. Není to o tom, že jedna strana by chtěla zrušit kompletně vládu, zrušit armádu a nastolit anarchokapitalismus, ne, tak fakt republikáni nefungují, takže není to o tom, že by demokrati chtěli kompletně zrušit kapitalismus, oni ho nechtějí prakticky zrušit ani částečně a nastolit nějakou komunistickou utopii nebo něco takového. Opravdě přirovnávat ten český politický systém k tomu americkému politickému systému úplně nejde. My ani pořádně nemáme stranu, která by byla něco jako republikánská strana. A to, co mají američani jako demokratickou stranu, je pro nás něco jako politický střed. Jako je to levice, ale ne taková levice. No a když do tohle hodíte Sendersa, který je levičák, tak ano, proti republikánské straně bude vypadat kurva radikálně proti demokratické straně bude vypadat víc levicově. Ale když ho srovnáte s něčím jako naší komunistickou stranou, tak je to zasranej pravičák. Protože obecně většina evropských států a hlavně státy, které byly součástí varšavské smlouvy, tak tyhle ty státy jsou více levicové. No a najednou to máme srovnávat s něčím, co je podstatně více pravicové. To znamená, že jejich levice je náš střed, a naše pravice je jejich střed. My se protínáme v tomhle bodě. Takže když američani říkají, že Bernie Sanders je komunista, tak já to chápu, protože nemají vůbec žádnou perspektivu. Když to píšou Češi v komentářích, tak vypadají jako kokoti, protože tu perspektivu by kurva mohli mít. Takže děkuji za vaši pozornost. Já samozřejmě ve volbách podporuji teda Krůze, protože to je jediný člověk, kterýmu věřím. A samozřejmě se těším na ty komentáře, který budou říkat, že já jsem komunista, jenom protože jsem o tom něco četl a že mě štve, že lidi používají ty výrazy divně. Ačkoliv prostě všechno, co já dělám, je kurva kapitalistický. Děkuji za vaši pozornost, můžete mě sledovat na Facebooku a na Instagramu, zatím se mějte a čau. Dneska mám tady nábojový triko, který si samozřejmě kapitalisticky můžete koupit v Gearbestu, což je čínský shop s komunistickou stranou. To je zajímavý, to je skoro jako kdyby to komunistický byla jenom nějaká nálepka a ve skutečnosti to skoro nic neznamenalo v těle těch zemích. Ha, ha, ha.